počítač a stane se to, že začne hořet. Co nás napadne jako první? Nalej vodu! A toto je ten největší problém. Voda sice hasí spoustu věcí, ale nehasí v kuchyni takto. Normálně mi to ožehlo chloupky. Tak, takže toto, když doma uděláte, máte zaděláno na velký problém. V první řadě ohrozíte vlastní život, ve druhé řadě budete potřebovat novou kuchyni, byt či dokonce dům, o sousedech ani nemluvě. Opravdu, když nastane situace a stát se může, že se vám znítí na sporáku, na pánvi olej či jakákoliv jiná potravina, neleju vodou, udělám to, co je nejlepší, zabráním přístupu kyslíku k ohni. Poklička, mokrá utěrka, mokrý hadr, cokoliv. A vlastně, jakmile oheň nemá přívod vzduchu, přívod kyslíku, tak vlastně nemá z čeho hořet. Toto je správné řešení. Přiložit vlastně ten hrnec něčím pevným, pod co se nedostane vzduch, takže buď poklička, nebo mokrá utěrka, mokrý ručník, a vlastně oheň zdechne sám, přestane hořet. Nikdy nenalévejte vodu na pánev, na dohrnce, když už něco hoří. Viděli jste sami, co to dokáže.